Začátkem září byla přestavěna budova starého mlýna na vědecko-technický park. Stavbu technoparku provedla firma Syner, která ji začátkem září předala investorovi Vysoké škole chemicko-technologické v Praze. Co teď bude následovat, aby technopark mohl být uveden do provozu? Stavitel nebo stavební firma odstraní nedostatky. Těch nedostatků je relativně málo a věříme, že to bude v nějaké dohledné době odstraněno. V následujících 2 měsících bude probíhat dodávka kancelářského a také laboratorního nábytku do technoparku. Zároveň budou nakoupeny a instalovány vědecké přístroje, které budou tvořit srdce technoparku. Jak bude probíhat výběr pracovníků vědecko-technického parku? Připravuje se organizační řád, připravují se pracovní zařazení jak v té fázi výzkumné, aplikovaného výzkumu, tak samozřejmě i v té administrativní. A právě především pro tu administrativní a technicko-hospodářské pracovníky připravujeme vlastně vypisování konkurzů pro tato místa někdy ve čtvrtém kvartálu letošního roku, tak aby od ledna 2015 už jsme mohli zahájit zkušební provoz. Všichni víme, jak nesmírně složité jsou projekty realizované s přispěním evropských dotací. Jste spokojen s tím, jak proběhla výstavba technoparku? Spadl nám kámen za srdce, protože stavba se podařila, vypadá velice, velice pěkně. Teď ještě malinko samozřejmě se budeme dohadovat s ministerstvem průmyslu a obchodu o zaplacení všech faktur, takže samozřejmě to ještě nebude úplně jednoduché, ale věříme, že tady to všechno zvládneme. Jaké jsou ohlasy ve městě na novou budovu technoparku? Budova technoparku, která tady vlastně vyrůstá už přes rok, je samozřejmě střediskem zájmu nejenom mého, ale i kralupáků, kteří chodí okolo nebo jezdí okolo. A můžu říct, že jsem jako velmi potěšen, do jaké podoby se ta budova dostala. Vypadá velmi dobře. Myslím si, že i obyvatelům se bude líbit, protože se z ní stane vlastně jedna z důležitých dominant města. Během přeměny starého kralupského mlýna na vědecko-technický park zaznamenalo několik změn i okolí budovy. Ve dvoře Palackého náměstí byly vybourány garáže, plot a část budovy. Vznikl zde otevřený prostor, poskytující možnost průchodu z náměstí Palackého kolem technoparku přímo na náměstí Komenského. Plánuje město ještě další úpravy v okolí technoparku? Zcela určitě. Tím, že se budova vlastně odprostila od těch různých nástaveb a přístaveb, tak tady vznikne taková velmi pěkná ulička, z té bychom chtěli udělat pěší zónu. Takže teď budou pravděpodobně v nejbližších týdnech provedeny takové hrubé změny na komunikaci, ale takové ty opravdu pěkné a jemné, ty se budou dělat až za určitou dobu, protože my chceme opravit budovu bývalého starého městského úřadu, kde sídlila část radnice až do loňského roku. Dostali jsme na to i finanční dotaci na zateplení. Chceme tu budovu zcela rekonstruovat a až bude hotová, tak potom uděláme právě ty venkovní úpravy. V blízkosti krásné moderní budovy technoparku je nyní smutný pohled na schátralou opuštěnou balírnu mlýnů. Uvažuje město o jejím dalším možném využití? Budova balírny patří ještě k těm zbývajícím budovám ve středu města, které patří městu. My s ní samozřejmě máme nějaké plány. Velmi rádi bychom z ní měli budovu obytnou. Já se přiznám, že když jsem viděl, jak vysoká škola velmi hezky rekonstruovala tuto budovu, tak jsem i zatím neformálně oslovil vedení VŠHT, jestli by i o tuto budovu neprojevili zájem, protože se domnívám, že by z ní třeba byla velmi hezká ubytovna nebo koleje. Takže uvidíme. Jak hodnotíte spolupráci s městem Kralupy nad Vltavou na výstavbě technoparku? Spolupráce s městem byla velice, velice dobrá. Můžu jménem pana rektora i všech členů vedení VŠHT Praha i paní kvestorky poděkovat za velice dobrou spolupráci, bez které bychom nemohli realizovat v
v krátké době a v takovém objemu tuto náročnou stavbu. Vždy nám na radnici vycházeli vstříc, pan starosta, místostarostové, řešili jsme, že spousta problémů. Veřejnost se může těšit i na den otevřených dveří v Technoparku, který zřejmě proběhne až po dovybavení objektu nábytkem a zahájení zkušebního provozu v příštím kalendářním roce.